Počkej na mě. Nebudu. Tak co? Jsem teda trochu nervózní. Nevíš nervózní. Můžem? Jo. Mami? Čau. Ahoj. Dobrý den. Já jsem Toně. Těšíme. Těšíme. Ahoj. Pojď k nám. Pojď k nám. Vybrával som pre vás občerstvenie a teraz trošku varím a je toho tak viacej, ale... Co nám vaříte? A viete čo, tak som nejak porobila všetko, čo sa dalo. Aj som vám pripravila melón a takéto veci. Potom to môžeme zobrať von. A určite aj tuto Já jsem četl hru toho Befa, to je jakože nějaký mladý. A obě mě měli. A Lea tam jako kdyby Obdivuji tvoji mamku. Má tolik vnitřní síly. 9 hodin denně stráví v práci, která jí spíš bere, než dává. Přijde domů a čekají práce druhá. Navařit, napéct, uklidit, milovat. Žít odevzdaně. Rozdat se pro ostatní. Snažit se plnit jejich nekonečná očekávání. Být tou perfektní ženou. A vše zvládnout s úsměvem na tváři. Řekni mi, kdy naposledy byl její úsměv upřímný? No, asi ta mamka. Řekni mi, kdy naposledy jsi se podíval na svoji mamku jako na člověka? Nechceš třeba příště pomoct nebo takhle? Třeba by tě to chutnalo víc. Bojuje život na 2 frontách a nikdo to neví. No, ona je vždycky jako sama v té kuchyni a vždycky jako přijde z té práce. Tak to jo. A očekáváš třeba něco takového ode mě, abych jako dělala jako půl nebo služku. Zkusím naštat možná víc, nebo já nevím. Ona je to zvyklá. A ty taky. Mně je už jsi unavená, já jsem taky unavený, jo? Ráno to dořešíme, jo? Bojuje, protože vás miluje, ale ztratila samou sebe. Mít svobodnou vůli mi dává to privilegium volit si vlastní bitvy. A já tyto bitvy bojovat nebudu. Tento osud mě děsí. Děsí mě, jak je to samozřejmé.
Děsí mě, že bys to samé očekával i ode mě, protože já taková nikdy nebudu. Nemůžu být. Dobrý večer. Ahoj. Co tak? Já jsem se chtěla zeptat, kdybyste měla nějaký papír na půjčení nebo tak. O, jasně. Mám. Děkuji. Tak děkuji. Teď vlastně. Já už jsem musela jít spát. Aha, tak Jo. tak děkuji moc. No, je to dobré. Můj milý, nedokážu tě milovat stejným způsobem, jak tě miluje tvoje mamka. Nemůžu ti dát lásku, kterou očekáváš od svědomité manželky. Jsem dcera žen, které více bojovaly, než milovaly. Vychovávali mě, abych přežila a ochraňovala. Ne něžně, ale urputně. S odvahou. Naši muži tam venku umírají. No, my umíráme přímo tady. Jsme na stejné lodi, v té samé válce. Ale i tak naši muži trpí více než my. Vidím smrt, hlad, znásilnění. Ne na bojišti plném anonymních tváří, ale ve tvářích lidí, které jsem dříve znala. Bojujeme a krvácíme. Pracujeme a snažíme se zabezpečit naše děti.
Ženy jsou znásilňovány, aby se muži mohli alespoň na minutu cítit lépe. A když se její manžel konečně vrátí z války, co udělá se svou nevěrnou ženou? Není vnímána jako odvážná, protože to přežila. Je prostě děvka. Trauma obou je stejné, ale výsledek jiný. A tak mi nezbývá nic jiného, než to přijmout a posunout se dál. Najít smysl v každodenních maličkostech. Jednoho dne budu mít miminko a budu ho od bolesti chránit celou svou bytostí. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Máma se mě snažila ochránit, ale i přesto si každý ve svém životě musí vybojovat své bitvy. Já se narodila jako děvče. Vždy se mi zdálo, že byli muži ve všem lepší. Vždy znali správné odpovědi a ty nejlepší nápady přicházely od nich. Vždy připraveni vysvětlit ti, jak věci fungují. Měla jsem to štěstí, že jsem s nimi mohla být ve třídě a dostala příležitost učit se stejné věci jako oni. Myslela jsem si, že byly jejich řešení vždy lepší a s hlavou skloněnou opisovala jejich odpovědi. Učili mě být vděčnou za svou pozici ve světě a nevystrkovat růžky. Věřila jsem, že jsou muži prostě lepší. Jak bych si to nemohla myslet? Na jakoukoliv otázku vždy znal tu nejlepší odpověď chlapec, který vypadal důležitě. Jediné, co potřeboval, bylo sebevědomí. Chovali se, jako by ženy nebyly schopné najít si odpovědi k vlastním otázkám. Nemohla jsem se více mýlit. I když světu stále vládnou muži a zdá se, že jim všechny příležitosti padají do klína, stále je to náš svět. Nejenom jejich. Je to svět, ve kterém musíme každý den dokazovat, že jsme mnohem víc než to, jak vypadáme. Máme vlastní rozum a duše. Máme touhu tvořit a rozvíjet se. Chceme posouvat hranice, které nás svazovaly. Chtěla bych, aby moje dcera jednoho dne nemusela bojovat o své místo ve světě. Protože náš hlas a nápady mají stejnou váhu. Celkem brzy jsem se naučila, že názory děvčat nemají velkou váhu, zatímco jejich váha je velký téma. Děvčata celkově jsou často probíraný téma. Jak se oblíkají, chovají, mluví. Existuje milion návodů na to, jak být ta správná žena. Ale každý ti dá návod jiný. Mám být hubená, ale ne moc. Mám se usmívat, ale přece ne na každýho. A nepatří se být neslušná. Jenže co když pak má falešný naděje? A co směla na sobě? No, krásně jsem se oblíkla, ale asi jsem připoutala moc pozornosti. Nemohu být příliš krásná, ale ani neupravená. A možná mám jenom nesprávný výraz na tváři. Zjistila jsem, že plnění očekávání ostatních lidí tě dostane jenom tam, kde tě oni chtějí mít. Udělají z tebe člověka podle jejich představ. Ale to není to, kým já jsem chtěla být. Rozhodla jsem se naslouchat sobě a tomu, co chci já. Teď kráčím svojí cestou, možná ještě úplně nevím, kam vede, ale líbí se mi, že je ta cesta moje.
Za to, kdo jsem, vděčím jen ženám, které mi tu cestičku vyšlapaly přede mnou. Za to, jaké možnosti mám. Za to, jak je mi svět otevřený. Můžu děkovat jenom jim. Tak po mně prosím nechtěj, abych zahodila to, co oni pro mě vybojovali. Mystic creature, come to me. Tell me what you know. Whisper, scream, I'm listening. There's nowhere I won't go. Look out to the horizon, to infinity. There is nothing to be done, so do not try to speak. Nechtěj po mně, abych si musela vybrat mezi láskou k tobě a láskou k ní. Nikdy tomu nebudu úplně rozumět, ale chtěl bych tě pochopit.